Kdybychom se podívali ještě dál na problematiku těch fyziokratů a podíváme se na to, jak se tedy oni konkrétně dívali na zemědělství a proč viděli zemědělství jako ten nejdůležitější obor. Takže fyziokraté, o co teda šlo? Šlo v podstatě o to, že když tady máte zemědělství, tak fyziokraté v podstatě říkali, že do zemědělství, abyste mohli to zemědělství provozovat, tak do toho musí vstoupit nějaká hodnota. Že potřebujete třeba nějaký lidi, kteří tam budou pracovat, tak nějaký kapitál, nějaký stroje a podobně. To znamená, vstoupí do toho hodnota, řekněme, 100 korun. Ale to zemědělství totiž dokáže vyprodukovat hodnotu větší, než je ta, která do něj vstoupila. To znamená třeba 150 korun. Jo, to znamená, pokud do toho zemědělství vstoupila hodnota 100 korun, tak to zemědělství je produktivní a dokáže vytvořit mnohem větší hodnotu, než ta, která do něj vstoupila. To znamená, tu hodnotu, kterou vytvoří, je třeba 150 korun. A o co teda šlo? Oni říkali, že tohle to dokáže v podstatě jenom zemědělství. Že například obchod tohle to nedokáže. Proč? Teď si ukážeme takový zjednodušený příklad. Tady máme v podstatě nějakého šéfa, nějakého obchodu. Jo, teď se nebavíme o zemědělství, ale o obchodu. A tady máme tři pracovníky, kteří by prostě u něj chtěli pracovat. No a půjde o to, že každý z těch pracovníků, že jo, je ochoten pracovat za nějakou mzdu, za prostě nějaké peníze. Dejme tomu, že třeba tenhle ten pracovník je ochoten pracovat za 10 korun. Jo, když mu tenhle ten šéf za tu práci nabídne 10 korun, tak ten pracovník k němu bude pracovat. Tenhle pracovník třeba za 8 korun a tenhle třeba za 5 korun. Tak, no a teď je o to, že mezi nimi tedy tím pádem existuje konkurence. Jo, všichni na budeme předpokládat, že všichni nabízejí stejnou práci, akorát, že tenhle ten za 5 korun, tenhle za 8 korun, tenhle za 10 korun. No a ten šéf, když se na ně dívá, tak pochopitelně, proč by bral tady toho za 10, když může vzít tady toho za 5. Jo, tak prostě veme toho s nejnižší, nebo toho, který vlastně požaduje za tu práci nejnižší částku. No a o co jde? Jde v podstatě o to, že jakmile mezi nimi existuje tato konkurence, jak tenhle ten si říká, no jo, tak já za tu práci nemůžu nabízet 10 korun, když on nabízí 5, jo, tak já prostě tu svoji musím prostě nějak snížit, jo, a teď mezi nimi začne konkurence a on to sníží, jo, řekněme, že třeba rovnou taky na 5 korun, no a tenhle ten si řekne, no jo, ale já zase nemůžu nabízet 8 korun, když tenhle ten nabízí 5 korun. Jo, a teď dokonce i tenhle ten už nabízí 5 korun, tak já taky musím snížit na 5 korun. Jo, a najednou ta konkurence mezi nima, protože všichni usilují o to místo tady u toho šéfa, vede k tomu, že takhle začnou snižovat ty svoje nároky na tu práci, to znamená to, kolik by chtěli mít zaplaceno. Jinak řečeno, prostě konkurence mezi těmi pracovníky sníží ano, tu požadovanou částku na takzvané životní minimum, což je tady v našem příkladě třeba těch 5 korun. Teď je otázka, co to životní minimum vlastně znamená. Životní minimum u fyziokratů v podstatě znamenalo to, že je to určité minimum, které potřebuje člověk k reprodukci. Jo, pořád jsme v tom v obchodě v tuhle chvíli. Co ta reprodukce tadyhle znamenala? Ta reprodukce znamená to, že ten člověk vždycky potřebuje něco k tomu, aby se obnovila ta jeho síla. Jo, to znamená člověk, pracovník jde do práce, tam těžce dře, vydělá peníze. Jenže protože byl v práci, tak je pochopitelně hodně unavený, tak sice vydělal peníze, ale za ty peníze si koupí nějaký jídlo, to sní a znova má tím pádem sílu. Jo? Protože už sněd to jídlo, tak má zase sílu a zase může jít do práce, zase vydělá peníze, zase je unavený z té práce, tak si musí koupit jídlo, aby se prostě reprodukovala ta jeho síla. Jo? On pochopitelně člověk nemůže pořád pracovat a nejíst. Jo? Člověk jí proto, aby prostě ta síla se mu vrátila. Takže tohleto, můžeme říct, to je taková prostě, jo, reprodukce. Reprodukce toho pracovníka, to je práce. No a těch 5 korun prostě přesně znamená to, že člověk jde do práce, vydělá 5 korun, koupí jídlo za 5 korun, to sní a zase jde do práce, zase vydělá 5 korun, zase za těch 5 korun koupí jídlo, a to sní a takhle pořád dokola. Ale všimněte si, že to nevytváří vůbec nic navíc, jo, nějakou hodnotu. Jenže oni právě říkali, že tady ta půda, ta naopak hodnotu vytváří, protože u půdy byla typická nějaká renta, která se platila vlastníkovi půdy. Jo, když si vezmete v půdě zase tuhle tu reprodukci, je to úplně to samé, jo, prostě máme půdu,
na té půdě se něco pěstuje, to znamená ta půda, že jo, je prostě pošlapaná, jo, je prostě taková, jo, prostě je potřeba o ní pečovat, to znamená něco se tam vypěstuje, takže ta půda je teď taková zničená, jo, vydělej se díky tomu, že se něco vypěstuje nějaký prachy, no a ty peníze se zase dají do obnovy té půdy, jo, zase se musí zorat, jo, a podobně. To znamená, ta půda se musí zase reprodukovat. A zase se tam něco vypěstuje, tím pádem se ta půda zase trochu poničí, jakoby, a zase díky tomu, co se tam vypěstovalo, se vydělají peníze a ty se zase vrazej do té půdy, zase, aby se nějakým způsobem obnovila. Jenže ty peníze, které se z té půdy takhle vydělají, tak oni se všechny nevrazejí takhle do té půdy, aby se obnovila, ale část těch peněz takhle jde právě na ty renty. Jo, to je renta, prostě, že tady máte nějakého toho majitele té půdy. Jo, tak tady na té půdě prostě někdo obhospodařuje, někdo ji má pronajatou, vydělá prachy, vrazí část těch peněz do obnovy té půdy, ale část musí odvést tady tomu majiteli té půdy. Jo, protože ten majitel půdy ji jenom někomu pronajal. Jo, takže část peněz se prostě tady tomu majiteli musí odvést. No ale to znamená, že ta půda vytváří mnohem víc peněz, nebo prostě větší hodnotu, než je potřeba jenom na to obnovení. To má ještě navíc ty renty. A tomu právě oni říkali, ty fyziokraté, že ta půda, respektive to zemědělství, vytváří takzvaný čistý produkt. A říkali, že třeba právě obchod nebo řemesla prostě čistý produkt žádným způsobem nevytváří. Takže, když se na to podíváme ještě jednou, co jsme to teda tady dělali, říkali jsme si, fyziokraté říkali, že podstatou zemědělství je to, že když do něj vstoupí nějaká hodnota, tak vlastně dokáže to zemědělství produkovat mnohem větší hodnotu než ta, která do něj vstoupila. Že tohle to třeba ku příkladu obchod neumí, protože když ty pracovníci prostě budou, jo, když u nich v podstatě mezi nimi je nějaká konkurence, chtějí to pracovat tady u toho jednoho šéfa, tak se ty svoje nabídky, za to, za kolik nabízí tu svoji práci, sníží na nějaké životní minimum. Pochopíte, ono stejně by to fungovalo, kdyby se tady měli takhle jednotky kapitálu, jo, tak i konkurence mezi tím kapitálem sníží hodnotu toho kapitálu zase na nějakou hranici, jo, u pracovníků tomu říkáme životní minimum a to je takové minimum, které je potřeba k reprodukci toho pracovníka. Znamená, jde do práce, vydělá je peníze, je ale unavený z práce, koupí jídlo, tím pádem zase získá tu svoji sílu a zase takhle dál, dál a dál a dál. Jo, ale nevytváří se prostě nic navíc. Ale u půdy on v podstatě tvrdil, nebo tvrdili fyziokraté, že u půdy je to vlastně jinak. Že půda, tam se vydělají peníze, to má ten, kdo ji má pronajatou tady od toho vlastníka, tak vydělá na ty peníze, nebo něco vypěstuje, to prodá, tím pádem vydělá peníze, část dá na reprodukci té půdy, aby se znovu obnovila, ale část i také dá tomu vlastníkovi půdy jako rentu. To znamená, že tam musí vznikat něco navíc, to znamená nějaká ta renta, no a když tam vzniká, jo, navíc ta renta, tak to znamená, že tam vzniká takzvaný čistý produkt. Jo, to znamená něco navíc a to je právě v podstatě v podobě, nebo jako důkaz toho čistého produktu oni používali, že se tam skutečně platí tato renta.